2, 1, teď. Ahoj, ahoj, já se jmenuji David Michela a natáčím tady video o hře Good Game Empire. Natáčím ho tady s Kubou, který je tady. Ahoj, ahoj. Tak a teď už bych šel na to, když už jsme se představili. Já už jsem si to předem zapl a nachystal, ať vy nečekáte. Takže tady už vidíte, jak jsem vám slíbil, že takto by to mělo jakože vypadat, jo. A tady jakože všechno, co jsem vás učil už v předním videu, v předních 3 videách. Takže vítám vás u 4. a tady vidíte vždycky, někdy to vidíte i na nádvoří, to je i nádvoří, takže na tom nádvoří uvidíte vždycky, ne vždycky, ale jenom někdy, tady nějaké takové obrázek a tam buď může být zloděj, loupežník a takové. Takže jdem na to, jdu si to s ním vyřídit. Tady zloději, že ho chytili při zásobách, při krádeži zásob, takže to, natáčej to aj na mě, takže to aj úplně tady, jakože vy máte rozhodnout, jestli ho máte popravit nebo pustit, jakože a uplatit, jo. Propustit je jakože tady, že požadavky 10 korun a když ho popravíte, tak od něho získáte 10 korun. Jo. Takže to já vždycky dávám popravit. A to je, tady vždycky vidíte takovto zloděj, odměna, tady vidíte a úplně luxus. Tady vidíte, vždycky se vám tu objeví ženská nebo chlap, kteří vám něco nesou, takže na to kliknete. Jak jsem vás to předtím učil, tak tady máte toto, dřevo, kámen, jídlo, tady máte, kolik máte lidí, vojáků, jako dohromady, tady máte ještě tituly. A jak jsem vám v minulém díle slíbil, tak teda jdu na toho vysokého nějakého pána hraního. Tak jdem na to, jde se dobývat. Na mapu světa a dobývání. Mapa světa je tady. Tak. Asi jsem to kliknul 2krát, takže se omlouvám. Třeba tento, s tímto mám potíže. Kubo, vyber si jednoho z těch, které ti ukážu. Tento ne, ale spíš radši tohoto, který na mě táhne, to je 100 pro loupeživý baron. No. Tohoto, anebo ještě tohoto. Vyber si někoho z nich. Koho chceš, aj toho, kdo na mě táhne klidně. Aj tohoto. Vyber si někoho z nich. Aj to. No, vyber si někoho, ale rychle, šupem. Tak třeba z tohoto. Toho? Dobře, tak jednoduše na něho kliknete. Zase útok, okáčko. Tady dáte nástroje, co máte. Já mám toto. Já vždycky dávám jenom pár. Vždycky dávám 5 nebo nějak tak. Jasně. Tak. Tady vidíte ještě obranné štíty. To mám vždycky takto. Tak. Tady ještě toto. To dávám beranidlo poslední. Na 2. Tak. Tady dávám zase toto. 2. Je dobré to nepřehánět. Ty do toho nevel. Tak, tady zase plný počet dávám. Plný se dává takto, tím zeleným. Pak okáčko, jinak by vám to zmizlo. Pak ještě tady vidíte, si můžete ještě vybrat, ale já teďka ještě musím najít tady žebřík. Žebříky se docela poměrně dost blbě hledají. No. Já si nemám. No, nevadí. Tak si tam dáme nějaké tyto 2. Tak. A tady taky.
vy to můžete dělat, jak chcete. Já si to dávám vždycky takto a stejnoměrně. Tady už se dávají vojáci. Já vždycky to dávám od prostředka. Tak. 2. Tady taky 2. Tady vždycky vidíte, z kolika ti si můžete vybrat. A tady vidíte, kolik jste si jich vzali. Tak. Tady zase takto. 2. Tady taky 2. Já to vždycky rozdělím, aby to tam všechno vyšlo. Tak. A co zbyde, tak to vždycky dávám tam. Tady 2. Tak. A tady už taky 2. Ten kostlivec se mně poměrně ani nelíbí, ale to nejde o to, jak se vám to líbí. Hlavní je, že on je totiž dobrý, takže já toho využívám, protože on je dobrý, takže já ho na všechno používám takto. Tak a teďka dáte klasický útok, cože 26, tam mývají i ty podmínky, takže tady dávám toto, takže nám sem táhne loupeživý baron, jo? Na toho ten máte bez podmínky, loupeživého barona, protože ten je taky opravdu aj šmejt. No jo. A sadím teďka 5 beranidel. Ne, já radši první vyberu zlaťáky, ať mám. A půjdu verbovat, ať mám taky vojáky. Tak. Vlezu si zpátky na hrad. Jo. Tak, konečně už tu jsem, takže já měl od dřevorubce vezmu si dřevo. Tady kdo si mě tu stanuje? Kláníš, toto nepotřebuju. Tady od tohoto si kupujete, ten je taky tak na hlavu prásklej, opravdu, promiňte mi, že to říkám, ale tento je na hlavu prásklej. A nejhorší podle mě jsou tyto 4 stánky, protože ty už tady mám nejméně 2 měsíce, jsem se spletl 2 měsíce v opravdovém životě, je tam asi mám. To je tam fakt mám celou dobu. Tady, když tak vidíte, v kterém jste levelu, Jo. a já si jdu tady dle verbovat. A Good Game Empire, jako vždycky, najdete na superhry.cz. A jaké je tam pořadí? A naše video najdete na velké G a mě necháte a velké měkké I, vy necháte velké Davidem, měkké, lomeno Honzou. Dáte vyhledat a to se vám najde na YouTube. Takže já jdu tady verbovat. No tak to jsem si asi spletl tady kasárny. Já si jdu naverbovat vojáčky. Tak. Tady nemáme ani jednoho, tak to dáme plný počet. Tak. To nám vychází penízky. No, tak nevychází. Moc nám to ani nevychází. Dáme nemocnicu, koho chceme vyléčit. A tady máme ty, co chceme vyléčit. Tady kostlivce, tady